si poledování. Před mnoha lety obcházel kolegům si různé nastavení zpívat písně a dostával mi za to od hospodářů písničku ve formě jednotlivých či drobných mincí. Poledoval jsem hlavně v období mezi štědrým a svátkem, který slavíme dnes. Bůh se nám nyní narodil a místo vyvolil v městečku Betlémě. Raduj se, Jeruzaléme! My tři krály z daleké krajiny přišli jsme mezi tento neznámý. Dali jsme u Herody se krále, zeptali jsme se tam sněle. Kde je král narozený, novou hvězdou oznámený? I my jsme proto sem přijeli, abychom se jemu klaněli. Napravte nás na cestu, prosíme za to, já nesu za nás zlato. Hvězda, která se nám ukázala a nás v cestách předcházela, také se nám zdála divná, jiným hvězdám nepodobná. Proto otážeme se na jeho bydlo, já mu nesu za dárka divná. Já jsem Arabie král, mám moc slunce, spálenou tvář. U nás nikdy zima nebývá, tam všeho se slunce pálivá. Já jsem dal na hvězdu víru a jdu obětovat tuto měru. Z toho se my velice těšíme a radujeme, že jste se mohli těchto třech králů ve zdraví a štěstí dožít. Přitom ze srdce venčujeme, abyste se mohli po smrti v nebesích s Kristem Pánem na věčné věky radovat. Potom koledníci dostali dar, koláči, jablka, peníze a šli odmítat. Na tři krále za vesnicí bloudí s jenem koledníci. Šlapy, šlapy, šlápoty, pletou se jim do noty. Kňuky, kňuky už tu jsou, štěstí, zdraví vinčujou. Zpívá Pavel, Honza, Jíra, paní máma. Králové Kašpar, Melichar a Balotazar se vypravili do Betléma uctít právě narozeného Ježíška. Sebou nesli dary, zlato, kadidlo a myrku. Proč zrovna tyto dary? A co znamenají písmena KMB na dveře? Christus Mansionem Benedica. Christus těžnej tomuto domu. Dříve na tento svátek odcházel všechny domy. Kněz z ministranty, učitelem a žáky. Kněz vykuřoval domy kadidlem, kroutil světnice svěcenou vodou, ostatní zpívali. Po koledě napsal kněz vysvětěno křídou na dveře nebo na okno velká písmena KMB a příslušný letovočet. Tři králové označují tři období lidského života. Jeden je mladý, jeden je zraný muž a jeden je starý. Mladý král je králem budoucnosti. Většinou je vyobrazen zeleném ruku, zelené barva naděje. Starec je králem přítomným, protože jsoucí okamžik krzy přejde do minulosti. A zralý muž je králem minulosti. Zralý muž je vyobrazen na malou barvu, protože je pokrytý nevzduchu, který leží do minulosti. Jména králu mají také svůj význam. Kašpar znamená strážce důkladu. Melichar označuje můj králi světlo. Baltazar značí ochranný život. Tady, které králové nesou, mají také svůj význam. Zlato. Zastupuje pevné skupenství. Kadidlo. Všechno, co je prvného skupenství a kapaliny, zastupuje. Mirha. Mirhu nesí vždy král s malou tváří, protože tato masa se používá při bojích. Naši předkové vypomenovali, že když je na tři krále mnoho hvězd, urodí se mnoho pravidlo, nebo na tři krále zima slaví. Také se věřilo, že kdo se v tento den dokázal celý plánče do studené vody, to po celý příští rok pevné zdraví. Voda ve studni se prý při králový večer měla ve víno. Na tři krále 6. ledna se také věštilo budoucnost. Zlévalo se olovo, nebo se pustili do vody svíčky v pořichových skořápkách. Nebo se tyto tento den rozrázil vánoční stromeček. Teď někde vonilo jeho jevčí až do hrobnic. 2. února, kdy zpravila a poštěli své čestné místo i Betlémy a stěhovali se na dlouhou dobu do kole a na kole. Kdy to nedal čím kouzlu a pohodě končí.